Hubnutí obvykle znamená odříkání. Musíte se vzdát všech oblíbených jídel, na jaká pomyslíte. To je důvod, proč se tak mnoho z nás vzdalo diety. Nový Forever Lean od Forever Living toto všechno změní. Forever Lean pomáhá vašemu tělu vyblokovat tuky a uhlovodany z pokrmů, které milujete. Takže i když si občas trochu dopřejete, neocitnete se tam, kde nechcete být. Forever Lean snižuje přirozeně váš kalorický příjem pomocí dvou nejúčinnějších blokátorů, nopálu indického a bílé fazole ledvinky. Listy nopálu indického, obecně známého jako opuncie, jsou vyplněny vlákny, které přirozeně vážou tuky. V žaludku se tato vlákna vážou na tuky, čímž brání jejich vstřebávání v tenkém střevě. Tuky navázané na vlákna jednoduše projdou vaším tělem a vyloučí se přirozenou cestou. Pro potlačení uhlovodanů obsahuje Forever Lean přírodní proteinový výtažek z bílých fazolí ledvinek. Tento revoluční výtažek tlumí trávící enzymy, které rozkládají sacharidy na jednoduché cukry. Nerozložené složité cukry nemohou být absorbovány trávicím traktem, takže jim jednoduše procházejí, čímž se snižuje váš kalorický příjem. Žádný dietní doplněk nemůže nahradit zdravou výživu a pravidelné cvičení. Na druhé straně ale nikdo z nás nemůže očekávat, že si už nikdy nedopřeje všechna svá oblíbená jídla. Přípravek Forever Lean v kombinaci s dietou a cvičením sníží váš kalorický příjem, i když občas podlehnete malému pokušení, takže si můžete dopřávat bez zakulaceného bříška. Nový dietní doplněk Forever Lean od Forever Living Products. Začněte hubnout bez odříkání.